Zdar tady Strojda, vítám u dalšího videa. Je to stejná cesta jako posledně, akorát mám kulicha, protože sice svítí sluníčko, ale je docela chladno. A vyrazil jsem mu něco později. Zase tady banér na prodej. Dneska to není o politice, nebo asi trochu jo. Ještě nevím vůbec, co budu říkat a tak. Je to jen takový pokec o Velikonocích a o tom mým posledním videu a tak to se mi honí hlavou. Hodím do toho pár rozklepaných záběrů z přírody a tak. A třeba z toho bude něco zajímavého. Tak jdem na to. Teď jdu ještě stejnou cestou jak posledně, ale pak zatočím na jinou stranu, i když ty lesy vypadají dost podobně. Tam i tam. Takže. Už jsem vám říkal o tom, že břízy jsou můj oblíbený strom. Takhle bílý. V pozadí disco a bar Bílý kámen. Oblíbené místo mladistvých turistů. A my pokračujeme dál. Další příchod už se vymyslet nemohl asi. Tak jo, první, o čem chci pokecat, na co jsem se zastavil, jsou teda ty Velikonoce. Kdo mě sledujete, tak víte, že jsem řešil to takový to moje dilema, jestli jít s prckem koledovat nebo ne. A nakonec jsem to zhodnotil stylem, že to prostě řešit nebudu, že se to nějak vyvine, buvej, a nějakým způsobem prostě ty události přijdou. No a tak se to vyvinulo a tím způsobem, že žádný koledování se nakonec nekonalo, jo, protože to tak nějak jako nevyšlo. No. My jsme to chtěli spojit i s nějakýma příbuznýma a ty nakonec odjeli, takže prostě to by to bylo takový nějaký, takže i vzhledem k nějakým dalším starostem jsme se na to vyprdli, protože akorát dostal takový obří čokoládový vajíčko veganský. Pomlásku jsme ani nedělali a prostě tak nějak jsme strávili klidní Velikonoce dopoledne, žena s dětma procházkou a tak. Takže uvidíme, co příští rok. Samozřejmě to zatracovat nechci, ale takový to rozhodnutí se odložilo o rok. Tak jo, tak pokračujeme dál. Tak, teď přichází ta složitější část. Zase to vezmu za chůze, má to podobnou strukturu, tohle video jak to poslední. Takže tím to se na něm odkazuju, takový můj oslý můstek. Natočil jsem video o tom Nikulinovi a o propagandě, kde jsem mluvil o tom, jak v těch diskuzích se neozývají žádný proruský hlasy a tak. Protože jsem tím přivolal to, že se ty proruský hlasy snesly na můj kanál. Takže ještě doteď tam ty komentáře probíhají, diskuze. A tak no, takže zase jsem se zapotil, co se týče odpovídání a tak, což vždycky chci. Takže mám z toho taky dvě poučení asi pro sebe, mě teď napadají. První je velmi zvažovat, jestli jakoby kdy a jak točit tyhle ty politický videa na tyhle ty žhavý témata. Jo, co se týče Zemana, Babiše, SPD a právě i třeba to Rusko a tak. Protože nutně prostě se pak dostanu k těm diskuzím a to prostě žere čas a
něco, co je ta druhá věc totiž. Druhá věc je ta, což ty mý diskutující asi poznali, že vždycky tímhle otevřu jakousi pandořinu skřínku a nutně se tam pak dozvídám a musím pátrat po věcech, které jsem třeba do té doby nevěděl a nějak si otvírat obzory, jo. Což samozřejmě vítám a už jsem o tom mluvil dřív, jak je to dobrý to točení videí pro mě v tomhletom. Ale je to zároveň taky takový pracný, náročný, protože to prostě je moc jakoby rychlý, jo. Nebo takový vynucený, dá se říct. No to je jedno. Konkrétně, co tím myslím, je u toho minulého videa se tam rozjela diskuze hlavně se dvěma lidma. Takže tímto zdravím svýho teď už asi věrnějšího diváka Petra Pavla. A díky ti, Petře Pavle, za tvoje komentáře a tvůj přístup, který je, jak jsem tam psal, takový jakoby trochu odlehčující a s vtipem a hned pak ta diskuze probíhá jakoby líp a hned se líp hledá nějaký společný východisko. No. Druhým zapáleným komentátorem je divačka paní Jana Eš, která velmi houževnatě prezentuje takový až konspirační proruský stanovisko, který je založený na četbě více zdrojů a ne jenom západní propagandy. Samozřejmě. Takže jsme se tam dotkli hodně témat, ať už Ukrajiny, Trumpa a těchto těch věcí. Takže tam jsem se já osobně dozvěděl, nebo jsem se více seznámil s tím děním na Ukrajině, což bylo určitě hodně pro mě poučný. Takže tam jsem poupravil nějaký své názory. A druhá věc je, takže tam jakoby jsem přijal ty názory té druhé strany, tak nějak, ale pak to bylo zaoblený prostě do té všeobjímající iluminátní, konspirační, světořádový teorie, kterou aspoň jsem se naučil zase líp nějakým způsobem odmítat, nebo aspoň sám pro sebe a nějak o ní argumentovat. Takže tak. Tyjo, tady je hezký sezení, tak by bylo škoda si nesednout. No, tady mě zrovna přišel nějaký komentář asi k tématu, takže jak jsem říkal, ještě tam ta diskuze probíhá. Nemusím ani natočit stolový příchod, musel jsem to postavit tady na ty lavičky směrem do svahu, abych tady neměl světlo za sebou. Přemýšlel jsem, co ještě dodat a napadla mě zajímavá věc, protože jsem koukal na dobrý video od Marka Chlípka ohledně novičoku a toho otrávení toho agenta, kde on prezentoval jakoby svůj názor, který hlavně začal tím, že prostě nevíme teďka nic, jsme odkázaný jenom na nějaký politický vyjádření, ať už Ruska, Británie a tak, ale on má prostě nějaký vnitřní znalosti, co se týče fungování ruských tajných služeb a tyhle ty věci, a prezentoval tam svůj jakoby pohled, že si spíš myslí, že to byla nějaká nehoda, anebo to byla spíš nějaká solo akce konkrétních lidí z těch tajných služeb a že to nebylo prostě například z Putina, tak, že kdyby ho chtěli zabít, tak už to udělali dávno dřív a že to prostě je takový celý divný. Což samozřejmě tvrdím, že s tím takhle souhlasím, nebo že jakoby on má pravdu, to by asi on taky netvrdil, ale co mě tam napadlo a hlavně jsem to tam možná i komentoval tímhle stylem, no určitě jsem tam komentoval, že je super si poslechnout nějaký zasvěcený názor, aniž by člověk musel se ohánět nějakýma prostě argumentama, ať už západní nebo ruský propagandy, to, co se dělo pod tím videem, jo, kde se to hemží prostě odkazama na zaručený články a videa a tak, jo. Tady prostě je to nějaký osobní pohled člověka, který vidí jakoby trošku dovnitř, takže to určitě bylo osvěžující. A zároveň je tam z toho zná to poznání, že prostě, co se týče těchto těch událostí, ať už, já nevím, tehdy té Ukrajiny, Majdanu, nebo teďka toho Novičuku a celkově, tak prostě tam padla poznámka, že zatím nemůžeme nic říct, dokud nebudeme mít nějaký fakt oficiální nebo potvrzení, jak to ve skutečnosti bylo. Ale ono je samozřejmě jasný, že my nikdy nezjistíme, jak to přesně bylo. Jo? Protože veškeré ty informace, které kolem toho jsou, tak jsou prostě z médií a od těch politiků. A když přijmeme tezi, že prostě všichni politici nějakým způsobem manipulujou a dělají propagandu a média jsou nějakým způsobem do toho zapojený, tak my nikdy
Mě štve, jak to je tvorbu nakřivo. Sorry. Dobré. Nikdy nezjistíme tu pravou podstatu, jo? Vždycky to bude tímhletím způsobem zkreslený, ale to se týká úplně ohledně všech informací, které takhle z toho mediálního prostoru získáváme. Jo? Buď člověk má informace, který zjistí svýma smyslama, svýma očima to, co zažije a to, co se třeba někoho zeptá, nebo zná nějaký lidi, který mu něco řeknou. A tomu už se tak nějak jakoby dá důvěřovat, i když je to taky zkreslený, jo? Když vám někdo něco říká, nějaké své svědectví, tak už vám taky nemusí říkat pravdu, jo? Nebo má jiný kontext. Ale vy i co vnímáte a jak posuzujete věci, tak taky máte nějaký kontext, ať už společenský, kulturní, a z hlediska něj to posuzujete, takže to taky není jakoby objektivní pravda. Ale jakmile vstoupíme obecně do toho mediálního prostoru, kde je ten druhý pohled mediální, tak prostě základní východisko a základní parametr tohodle je, že to je prostě fikce nějaká. Jo, že to je někým zprostředkovaná, s nějakým účelem vytvořená informace, která jakoby k něčemu má vést. Můžeme být až idealistický, že prostě si fakt myslíme, že ty novináři jsou nějakým způsobem objektivní. A já si to i docela myslím, ale ty taky mají prostě nutně svůj nějaký kontext a mají nějaký svůj pohled. Vychází třeba ze západních médií, které už nějakým způsobem objektivní být nemusí. Spoléhají se na ně a jsou omezený prostě v tomhletom, nemají taky, neznají veškerý informace. A i když jedou pak na konkrétní místo, jako Filip Horký jel teďka do Ruska a ptá se tam nějakých lidí, tak se zase ptá nějakých lidí, kteří zase mají prostě nějakou motivaci něco říkat. Jo. Takže vlastně celý tohle je strašně na vodě a je strašně zajímavý jakoby ten moment toho, tý důvěry v to. Jo, v ty mediální informace a na základě toho si usuzovat něco o světě a o dění a tak. A pro mě takový to východisko, co jsem si v tom našel, je, a ještě jsem se víc v tom utvrdil, že prostě zase je to právě nějaká takováhle iluze nebo nějaký takovýhle tohleto mediální mámení, který jakoby je zajímavý z hlediska nějakýho dramatu, jakoby nějaký divadelní hry, jo, a sledovat jakoby ty vztahy a pak to má přesahy do té konkrétní politiky, když chodím k volbám a tak, jo. A člověk se může snažit vidět jakoby skrz a vidět nějaký vrstvy zatím, ale který jsou zase jenom součástí té mediálně politické hry. Takže je to jenom, když člověk chce hrát tuhle tu hru, ale není to prostě to zásadní pro život vůbec, jo. Není to to, co definuje to, jak bychom ten život měli vnímat a čím se řídí ta tak, jo. To prostě vůbec nehraje roli. Jo. Mnohem důležitější je ten osobní prožitek toho, co se děje kolem nás, jo. Když sedíte někde v lese a mluvíte do telefonu, dejme tomu, jo. Nebo jste doma s dětma a řešíte jenom je, tak tyhle ty prožitky dávají podle mě mnohem větší smysl. Jo. I když jsou z hlediska nějakého globálního úplně malicherný a jsou každodenní a jsou to ty úplně ty okamžiky té přítomnosti, kdy já nevím, kdy utíráš podlahu prostě, jo, nebo hraješ hru na počítači. Tak tyhle ty zážitky a tyhle ty chvíle, ty přítomnosti, tak jsou nekonečně prostě hodnotnější a zásadnější prostě pro člověka než ten čum kolem, jo. Nebo tak by to mělo být, jo. Takže tohle je vlastně to pochopení, co z tohohle víkendu tak nějak mám a z toho předchozího videa. A přišel jsem si na to teďka tady, jak sedím tady u těch chat, takže dobrý, díky za to, YouTube. Že tím spíš se zas chci víc orientovat právě na tu přítomnost a na to, co se děje kolem mě. A ty věci, co se dějou kolem, ta mediálně politická jakoby fraška, tak jí brát mnohem větší rezervou. Jo. A pracovat s ní, protože v tom zůstanu. Já tedy si představím tady tu paní Janu, jak se s ní tam se komentujeme navzájem, nebo Petra Pavla, tak jakoby v tom pokračovat, ale mnohem víc jakoby to brát jako tu hru. Jo, protože stejně pravdy se nikdo jakoby pravdy už se nedozvíme, nedohrabeme se k ní, i když objevíme něco v zákulisí, tak stejně to je další vrstva akorát, za kterou je zase další vrstva, až za tou poslední vrstvou je prázdno ta nic, vlastně dá se říct. Tak s tím k tomu přistupovat jako k nějaký hře, jakoby zkoušet s tím nějakým způsobem manipulovat a hrát se s tím a co tím získat. Možná získat jakoby dovednost jakoby z lidí třeba dostávat nějaké informace nebo s lidma nějakým způsobem zacházet nebo manipulovat, když tak řeknu. Ale ne jenom jakoby
zkoušet jim v tom myšlení nějakým způsobem víc někam, kam jsem třeba já chci, jo, nebo dělat nějaký dojmy, prostě takovýhle tohle čarování, to se dá vlastně na tom zkoušet, no. Takže možná to budu dělat, takže pokud jste někdo tohle video dokoukal až sem a budete sledovat nějaké moje komentáře, tak je berte svědomím tohle, jo, že tohle vlastně jakoby dělám a že to není, že to nejsem jakoby, no jsem to já skutečný, ale jakoby tu skutečnost a tu reálnost a tu opravdovost tak vidím úplně v jiných věcech, než komentování na internetu, ve sledování prostě zpráv, ať už naší politiky nebo zahraniční politiky, nebo tak. Tak ty jo, tady jsem, nejdřív, když jsem si sem sednul, tak jsem ani nevěděl, co budu říkat a už toho je 8-minutový proslov. Ještě nejsem doma, takže se ještě vydám někam dál, podívám se na ty komenty, co mě přišly, břich pár bylo za tu dobu a třeba z toho bude ještě nějaká inspirace. Tak jo, tady jdem. Doufám, že jsou uslyšet ty ptáčkové tady. To je to, co mě na tom jaru fakt taky chybělo a úplně jsem na to zase tu zemu zapomněl. Já jsem dřív tyhle přírodní věci vůbec nevnímal. Naučil jsem se to nějak v období mezi 20 a 30 lety a tak. Ale prostě třeba ten zpěv ptáků mě baví hodně. A mám jednoho oblíbeného. Protože jsem nezjistil, co, jestli to je skřivan nějaký nebo něco, který já mu ho přezdívám Aphex Twin, což je ten týpek elektronický hudebník. Protože když se na něj zaposloucháte, tak on každou tu svoji sekvenci toho zpívání taky není stejná jak ta předchozí. Pořád je to jiný, jen ten pattern se podobá a vždycky z té minulý sekvence použije něco, co použil předtím. A takhle jakoby funguje, no. Takže to je můj oblíbený ptáček. Teď jsem tady kde? U kontejneru tříděným odpadem. Tady jsou taky nějaký chaty, tady už to vypadá trošku jako upraveně, nic, no. A v dálce jsou slyšet auta. Takže tam se nevydám, já jdu z hory. Tak jsem se mrknul na ty komenty. Ještě tam něco Petr i Jana doplňujou. Teďka mě tam komentoval někdo u Daga, můj příspěvek. Jura de Montebo, nebo jak se jmenuješ. Že se mu tohle Dagovo video nelíbí. Že jedno z těch nejslabších. Ale může být. Já jsem díky tomu právě poznal, nebo jsem si uvědomil to, jak všechno je skrytý zatím za tou oponou těch mediálních a politických manipulací, propagand a tak. Hele, asi poslední stop už bude, ať to nenatahuju. Důležitá věc, když vyrazíte někam takhle na procházku, když je kratší, tak si nezapomeňte kapesníky, když třeba na vás jde ještě nějaký zbytky rýmy nebo něco takového, s tím se potýkám. A pití nějaký, protože když celou dobu mluvíte do telefonu, tak vám vyschne v krku. Už to nějak dotáhnu. Co jsem chtěl říct? Chtěl jsem totiž, ještě mám chuť mluvit o Facebooku, jako tématu Cambridge Analytica a tyhle ty věci. Ale tam pořád kolem toho ještě čerpám nějaký podklad, protože o tom se teď píše dost a v Respektu něco bylo. Takže to si střihnem asi zítra. Zítra už jdu do práce. Začíná mi poslední měsíc starý práci, takže se těším, protože to bude hodně zajímavý, co se bude dít a tak. A budu sledovat své myšlenky kolem toho, jakoby co se mně bude dít v hlavě, protože to je fakt jako zajímavý, to mě baví sledovat dost. Nejenom sledovat komentáře u svých videí, ale
hlavně to, co to vyvolává u mě. Ale to myslím, že je z tohohle videa celkem pochopitelný. Tak jo. Pokud se vám pocket líbil, pokud se vám záběry tady z borových lesů, borovicových, líbily, i když prostě to je rozklepaný strašně, no. Já fakt si chci pořídit nějakou lepší techniku, teď mě zase Aleš do toho popohnal trošku, takže netočit furt tady na bramboru a tak a něco trochu kvalitnějšího, protože to je hlavně vidět u těchto těch pohybových videí, protože prostě to je fakt rozklepaný, trhaný a tak. Takže to určitě bude, to mě motivovalo. Ale kde jsem byl, jo, pokud se vám to líbilo, že máte hodit like. Určitě můžete napsat nějaký části toho videa. Já dám takový nekonkrétní titulek, nebo jsem dál, to už vidíte, aby bylo jasný, že ty lidi, když už budou něco komentovat, že se k té části fakt dostali, jo. Protože to je typické, je v YouTube, někdo vidí nějaký nadpis a hned jde komentovat, proto jsem to minulý video dal do náhledovky, jako u Raša, aby bylo jasný, z jaký pozice to komentuju, abych umožnil těm lidem nekoukat na moje video a rovnou komentovat. Takže tak. A zítra už teda zase autem, no. To jsem zvědavý, jaká bude zima, teplo. Už se těším, že nebudu muset třeba natáčet v čepici a bundě a tak. A bude krásně, krásný počasí a paráda. Tak jo. Tak se mějte. A u dalšího videa se uvidíme. Ciao.